Teď. Takže nazdárek křeci. Takže toto je nové video a jsou to teda piškoto agility s piškotem 1 nebo 1 a přeběhne teda tady tuto celou dráhu. Ukaž to. Omlouvám se za blbou kvalitu videa, ale točíme to večer, protože on je nejvíc aktivní. Odpoledne se mu nechce. Piškotku. Takže jdeme na to. Takže pojď piškotku. Hop, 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 hop. Takže. Okay, stopni to. Takže jdeme na další pokus. Tak. Hop. Pojď, piškotku. Ty jsi to zjistil, že tu jsou potímové. Takže jdeme na další pokus. Stop. Dobré. Tak. Teď. Takže já se s váma loučím. Doufám, že se vám video líbilo. Budu ráda za každý like, odběr, koment, slednutí. Starejte se o své mazíčky dobře a čus.